Ahoj, tady je Nika a vítejte zpátky u Sims 4 v našem domě Top Modelek, kde je na čase, aby vypadla další dívka, o které jste rozhodli svým hlasováním. Je mi líto, ale z pěti hlasy dneska vypadává Anna. Anna Goodmanová, která byla v podstatě taková nejhodnější děvče v téhleté vile, ale je mi líto, je nejslabší a má padáka. Tak, co bychom jí tak mohli udělat? To je plavet. Ten náhrobní kámen. Jo, já myslím, že bychom taky mohli tam skočit. Pojď, Kutě, jsi nejslabší? Máš padáka. Už nebudu muset zase čekat 3/4 hodiny, než se mi podaří tě zabít. Sorry, girl. To je strašně morbidní, jak tam plavat, jo. Tím máme vyřazování za sebou a vrhneme se na dnešní focení. Dneska nás čeká focení v džungli. To jsem vám řekla minule. Ale co nevíte, je, že nejenom focení v džungli nás čeká, ale nás čeká hlavně focení v džungli se zvířaty. Doufám, že se těšíte, já se těším moc. Každá z holek dostala přiřazený jedno zvíře. Budeme jí stylovat jako do toho stylu, aby se hodila k tomu zvířeti. A potom se vydáme do džungle, kde společně teda uděláme první focení v exteriérech. Jdeme na to. Katarína má velkou výhodu, protože její zvířátko je lama. Taková krásně bílo-oranžová lama. Doufám, že se jim spolu bude hezky pozovat. Takže teď k tomu musíme obléknout. Já myslím, že s líčením to nebudu moc přehánět, přece jenom je to focení v džungli, v přírodě, takže aby to nebylo úplně jako přeplácený. Zlehinka. Představoval bych si pro ní fakt jako velký vlasy, nějaký velký afro. Problém je, že v základní hře moc jako těch afer nebo kudrnatých vlasů jako není, takže úplně nevím. Uvidíme. Tohle by šlo, není to sice originál, je to sisíčko, ale to mi přijde hezký. Já myslím, že tohle vypadá moc pěkně. Splňuje to, že mám mít kudrnatý vlasy a jo, mně se tohle líbí. Myslím, že klamně se tohle hodit bude. Jako druhá je tu Kira a Kira má přiděleného lemura. Tak pojďme na to. Třeba tohle tutílko jí fakt sluší. Ale prostě je to moc jednoduchý, potřebuji to trošičku oživit dítě. Vidíme, třeba se nakonec k němu stejně vrátím. Blbý je, že mi ty věci většinou přijdou buď přehnaně konzervativní, anebo přehnaně odvážný. Mám trošku problém jako vybrat něco mezi. Takže se asi uchýlím k tomuhle. Myslím, že se k lemurovi bude hodit. Jo. Tak, a teď jelikož chci všechny kudrnatý, tak potřebujeme teda vybrat něco kudrnatýho i pro ní. Není úplně marný, protože to jsou jakoby, že vlasy stažený nahoru. A nevím, jestli se to hodí zrovna k ní. Jako nevypadá to vůbec špatně. OK. Asi mám vybráno. Že se trošku podíváme na make up. Ježiši Kriste. Já vím, že jsem říkala, že nebudou mít moc make-upu, ale tady se mi... A i ty oči potřebuji trošku zvýraznit. No, takhle, bez očních stínů, ale jenom takhle linky. To je dobrý. Hmm.
Já myslím, že cute. Tak to by byla další, třetí na řadě je Samantha. A Samantha se bude fotit s Fenkem Berberským. Já to ani nedokážu vyslovit. Fenkem Berberským. Tak. Takže ji bude mladit do B, že jo? Doufám, že to říkám správně. Co je cute? To bylo v nějaký inteligentnější barvě? Ne, takhle strašně zářivý. Špatný barvy. Přijde jako hodně... Jako svetr do džungle asi není úplně ideál. To taky nevypadá úplně špatně. No asi zůstanou ty bundy. Přijde mi lepší. Dívám se ještě na varianty eventuálně. Co by nějaká nebyla lepšejší. S tím bílým tričkem rozhodně lepší. Vlaka náhodou, ale to bychom jí mohli nechat takhle hovory. Ti taky trochu jiná na focení. Ne, to by šlo. A myslím, že by to šlo. Tak jo, Samantu máme. Další na řadě. Alexandra. A Alexandra se nám bude fotit s koalou. Musím říct, že tohle holku nerada oblíkám. Cokoliv na ní dáte, tak prostě vypadá na těch nárazníkách blbě. Já mám pocit, že bychom měli začít od vršku, protože když musím vybrat vršek, který na ní nebude vypadat blbě, a pak teprve můžeme vybírat spodek, který se k tomu bude hodit, že jo. A tohle by docela šlo, jak je to volný. Záleží, z jakého úhlu se stoupne, no. Jo, proč mám vůbec někdo oranžovou, když je koala šedá, že jo. A tohle by šlo. Dělejme ji trochu sportovnější. Třeba by přestala vypadat... Tak vypadá pořád. Holka je fakt hrozně hezká, ale nevím, pořád nějak jako nedokážu správně uchopit, to zní divně, ale já se obávám, že to je hlavně těma prsama, no. Jako nebejt toho, tak to je pro mě jasná favoritka, no. Že ona má hrozně zvláštní obličej, takový ten úzký nos. Prostě... Nějak to není pořád ono. Tak jo, Alexandru bychom měli. Předposlední je Ray. A Ray se bude fotit s tygřátkem. A už jsem zapomněla na vlasy. Já nemyslím, že cokoliv, co tu máme, by šlo z těch jejich vlasů, jak jsme jí ostřili udělat. Jediná varianta by byla asi tohle prostě, a dám jí paruku. A tohle jí sluší moc. Jo, nechám jí tohle. Dobrý, tak pojďme na ní, na Ray. Že by byla trošku potrhaná tygříkem? Not bad. Já mám pocit, že zase budu potřeba nejdřív vybrat horní díl. Otázka je, jestli by spíš neměla mít černý tričko a barevný kalhoty, vzhledem k tomu, že toho tygra bude mít v náručí. Tak aby k tomu oranžovému tričku jako úplně nesplýval, už takhle má zrzavý vlasy, že? Proto ona nevypadá vůbec špatně. Košle možná není úplně špatný nápad. Musím dát si černý vlasy, já mít černou košili a zkusíme vybrat něco barevného z těch... Z těch spodků, no. Ale ať se na mě nikdo, kdo má rád oranžovou, nezlobí, ale to je tak hnusná barva. Já prostě nemůžu nic vybrat. Ne protože by tam nic nebylo, ale protože se mi to prostě nelíbí.
Nebo oranžová je prostě... ne. Ostatní šortky, ani fakt jako nevím, co jinýho jí dát. Ještě trochu namalujeme a dáme jiný vlasy, jak to taky bude vypadat jinak. Tak v podstatě bych to viděla, takže se dá se říct vrátí ke svým původním vlasům, že jo? Protože oni je předtím vyžehlili. No, jsem zvědavá, jaký to bude slušet s tím řádkem. Dám mi aspoň nějaký pořádný boty a... aspoň doplňky na ruku. Ať není taková hambatá. Na to na sobě tak jako málo prostě mi přijde, no. Uvidíme. No a poslední Eevee. A Eevee se bude fotit s kolouškem. Jako upřímně už má na sobě věci, které by jako celkem šly. Líbí se mi ten top. Tohle není špatný. Je to z toho docela společenského topu dělá takovou ležerní záležitost. Sice mě trošku mrzí, že ta košile je modrá. Myslím, že tohle je asi nejlepší, co z toho vytáhneme. Tak, bodky samochodky. Víš co, Eevee, já myslím, že nic jiného nepotřebuješ. Tak, tím pádem, máme všechny připravené na focení. Teď se vrhneme přímo na to focení, budeme muset po částech odcestovat do džungle, protože budeme do domácnosti muset přidat i ty zvířata, což samozřejmě zabírá místo. Není to úplně nejjednodušší, bude to asi trvat kurně dlouho, ale nějakým způsobem to zvládnu a vy to vlastně uvidíte jenom jako zrychlenou montáž. Tak v podstatě bych to viděla tak, že vždycky, že si vezmeme dovolenou džungli, a vždycky tam přidáme dvě zvířata na focení, zase tam přidáme další dvě zvířata, jinak to asi nepůjde. Tak, kam? Samozřejmě, že nejhezčí pozadí by bylo nad vodopádama, jo. A tam bychom se museli prokopat a tak dále, na to se můžu víte co. Jo, tady proti těm skalám to bude super, já myslím, že dobrý. Myslím, že dobrý. Uvidíme, kam odpoledne bude svítit sluníčko, taky důležitý, odkud budeme mít světlo. Už bývá jenom 2 hodiny, kdy tyhle holky budou smutný a pak už můžeme konečně fotit. Příště tu poslední zabiju, až nebudou doma. Tak, haleluja, je klid. Takže, světlo... svítí odsaď, takže jako jo. Takže jako jo. A... tam je to ale docela dost ve stínu, takže budeme asi volit místo někde tady. Kde může stát jak focenej, tak fotící. No a ještě tam musíme samozřejmě připravit zvířátka. Chtěte říct, že k ním nemůžu přidat zvířátka, když už jsou na dovolený. Dobře, takže ukončí dovolenou a zase na ní pojedu znova. Tak, že tady už jsou se svýma zvířátkama. OK, takže vždycky budu muset z dovolený zpátky a zase zpátky na dovolenou. Super, tyhle, super. Jo, co jsi vymyslela, Tomáš? Chtěla sfotit v Salvadoráda, fotíš se v Salvadoráda. Taky jsme to mohli fotit na zahradě, ale no. Budeme fotit džungli. Jako upřímně. Nemám docela solidní džungli hned za barákem, abych se na to nejradši vyprdla. Dobře, změna plánu. Změna plánu. Jdeme si udělat pozadí na focení. Není špatný pozadí, ještě by to chtělo nějakou rostlinu, co tam bude vyset, něco, co máme vevnitř. Co nám trošku schová to, co se schovává zatím. No uvidíme, jak to bude vypadat na fotkách, jdeme to zkusit. První zvířátka máme už přidaný v domácnosti, takže můžeme jít na to. Ten má skvěle vytěšený výraz. Uvidíme, která pak z toho vyjde nejlíp, no.
jo, to by bylo. Půjdeme na další. Takže Ray s malým tikžíkem vyžlíkem. Ježíško, to víš tu roštomilý. Víš ta roštomilý, vy dva. Mají i stejný oči, to je cute, to je cute. No a je na čase se vrátit zase do úpravy domácností, protože musíme vyměnit mazlíčky, jako další na řadě bude Fenek Berberský a Lama. Řekněme, že ten Fenek nevypadá úplně spokojeně, ale dejme tomu. Je tomu Fenkovi vidět někam, kam by mu asi úplně vidět bejt nemělo, ale... Dobře, má tam pocel snad. Co jsem to zase řekla? Nevím, abych se přiznala, nejsem úplně spokojená. Nemám pocit, že vypadá na fotkách úplně tak jako skvěle, jak bych si to představovala. Takže Katarína fotí s Lamou. Taky všichni závodíte, já rozhodně. A jde nějak i naklánět foťák nahoru a dolů, ale já jsem bohužel nepřišla na to jak. Blbý taky je, že s velkýma psama, teda s Lamou, jde v podstatě jenom jedna póza, jo, takže Katarína nemá moc možností, jak zazářit. Jedna poza, akorát má třeba ocas na jiný místě a tak. No a jako poslední dvojici tady máme Kolouška pro Evie a Koalu pro Alex. Ježíš moja, vy jste cute! Vidíte, někdy to jde samo, někdy hledáte správný úhel, jak vyfotit tu slečnu, aby vypadala co nejlíp a prostě ho nemůžete a nemůžete najít. Tak a nakonec Alex s Koalou. No výborně, prsa jsou schovaný, tak se mi to líbí. No pod Koaly bych se taky rozhodně pusinkovat nedala, protože všichni jistě víte, co Koala papá, že? Jestli nevíte, tak si to najděte v encyklopedii, já vám to říkat nebudu. Tak, tím máme za sebou focení. Akorát těsně předtím, než se nám zkazilo světlo, takže já myslím, že super. Dokončili jsme teda dnešní focení, já budu muset vyhodit ještě tyhle dvě zvířátka z domácnosti, protože tady samozřejmě nemají co dělat. No a vy v tuhletu chvíli už vidíte fotografie, které jsem vybrala jako nejlepší. Ohodnoťte, posuďte a nezapomeňte hlasovat, která z dívek byla podle vás tenhle týden nejhorší a měla by vypadnout. Jako vždycky, hlasování najdete dole v popisku a pokud byste si potřebovali osvěžit, tak rekapitulaci soutěžních fotografií najdete i na Facebooku. Já vám děkuju, že jste tady byli, doufám, že se vám dnešní díl líbil. Nechte mi like, případně nějaký pěkný komentář. Nezapomeňte hlasovat, kdo má vypadnout. A u příštího dílu se uvidíme. No, to se příště. Mějte se pěkně. Ahoj.